Ahoj, já jsem Denisa, vítám vás tady na prodejně Balista z Lučině. Dneska vám představím 5 vzduchových pistolí pro zábavnou i přesnou střelbu. Hodí se jak pro začátečníky, tak i pro pokročilé střelce. Tak se pojďme na ně rovnou podívat. Jako první tady mám pro vás vzduchovou pistoli Sheffield. Je to od výrobce ASG, což je Dánsko. Je to normálně na CO2 bombičky, kdy tady vlastně jenom střenku odklopíte, bombičku vložíte. Za mě je celkem fajn, že imbus už je zabudovaný, takže nelovíte nikde po kapsách, abyste museli bombičku dotáhnout. Pojistka je tady, což je i vlastně hledí. Odklopíte, tady je 6 nábojnic, do které si vložíte 4,5 mm diabolku. A vložíte vlastně krásně do bubínku. Colt máme vlastně na 6 ran, takže máte tady 6 nábojnic, kdy si můžete nábojnice i dokoupit a vlastně už si to předpřipravit dopředu. Tělo máme celé z kovu, což je fajn, celkem dost těžký do ruky, ale je celkem reálná váha. Střenky jsou z polymeru, ale kopie dřeva, takže vypadá hezky i na výstavku pro nějaké sběratele. Jako další tady máme pistoli Daisy Powerline 340, je to od amerického výrobce. Tohle to je pružinovka, takže vždycky před výstřelem natáhneme závěr a můžeme vystřelit. Zásobník nám pojme až 200 broků, kdy vlastně tady jenom odklopíme, nasypeme, děláme a tady je pružinka, kterou si vždycky natáhneme a 13 bročků můžeme natáhnout vlastně do zásobníku. Není to na CO2 bombičky, je to manuálka, jak už jsem ukazovala, takže fajn, neřešíte vůbec žádné bombičky a výstřely. Jako třetí, tady máme ASGčko, opět dánského výrobce, je to CZ75 SP01 Shadow. Celkem hezká povedená replika klasické CZ75. Má už to navíc i světlovodnou mušku, takže super na střílení, krásně se přesto kouká. Máme to vlastně na ocelové broky, kdy se jenom vezme, stáhne se pružinka a pojme to až 21 broku. Bombičku opět nemusíte dotahovat žádným imbusem. Je tady klíček, který je po ruce a bombičku jenom zatáhnete anebo při vytahování opět povolíte. Je to verze bez blowbacku, takže vždycky vezmete, natáhnete vlastně kohoutek a můžete vystřelit. Jako čtvrtou tady máme opět ASGčko. Tady tohle to je akorát CZP09. Je to opět věrná replika klasické reálné zbraně. Tady ta už navíc je i s blowbackem, takže klasicky chodí závěr. Tady ta verze pistole je i na diabolky, i na broky, které si vložíte tady do toho věnečkového zásobníku. Navíc i z druhé strany můžete. Takže klidně vám stačí, vystřílíte jeden věneček, vezmete, jenom otočíte, opět zasunete zásobník a můžete pokračovat ve střelbě. Jako poslední tady máme Sixaura, což jsou Švýcaři. Je to model 1911 Spartan. Je to celokov, takže opravdu trošku těžší zbraň do ruky. Navíc má i dvojitou pojistku, takže opravdu před výstřelem je třeba na té pažbě opravdu to hezky stisknout. Tady vlastně si vytáhneme zásobník, pružinku si stáhneme dolů, zaaretujeme hezky do boku a zásobník napojíme až 16 těch ocelových broků. Vložíme zase zpět. Střenky vlastně se celé odklopí. Tady odklopíme pojistku, bombičku vložíme a jenom čistě pákou se vlastně bombička napíchne na tu jehlu a můžeme začít střílet. Takové menší shrnutí na závěr. Tady tyto vzduchovky máme teda ve 2,5 džaulech. Tady ta manuálka teda v 1 džaulu a Colt ve 4 džaulech. Tady tyto 3 modely vlastně navíc ještě mají ze spod vývrlištu 22 mm, kde si můžete uchytit svítilnu nebo laser a udělat si střelbu ještě daleko zábavnější. Takže přeju šťastnou ruku a hodně zábavy. Ahoj!